Jmenuji se Pavel Moravec. Jsem sochař, provozuji kino a žiji v Hořicích. Kámen může dostat novou tvář. Politika jí dostat musí. Pojďte se mnou tvořit budoucnost. Na mě záleží, co z toho kamene bude. Zákony ve prospěch slušných lidí. Občanská rovnost, konec protěžování menšin. Ochrana lidí před exekutory, šmejdy a parazity na sociálních dávkách. Jmenuji se Pavel Moravec, je mi 27 let. Kandiduji do poslanecké sněmovny. Pojďte volit a dejte mi svůj hlas. Já si s vámi zadek nevytřu.